Dámy a pánové, prosím o obrovský potlesk, protože právě přichází Špeciál na porotkyňa, aká v talente ještě nebola. Já se zaučuju. No jistě. Já. Ale jde vám to fantasticky. Jo, děkuji, děkuji. Horúca show, z ktorej sa vám zatočí hlava. Už teraz je to dobre totiž. Ne. Je. Aj žalúdok. Tak švába, červa. Ja mám preto len výhodu, ja som Slávik, vieš, že... Ježiš, zvykoty. A Jakub to nakoniec nevydrží. Česko-Slovensko má talent. V sobotu o 20:35 na Jojke.